Zit het aan mij? Ja. Vysíláme živě? Vysíláme živě. Honzo, vysíláme živě. Tak přátelé, zdravíme všechny fanoušky Rádia Kiss. Já jsem zcela nečekaně dneska v balonu tady s mistrem pilotem Honzou. A říkám Ahoj. To správně, je to dcera? Je to dcera. Je to dcera. Takže tohle je... Oh my god! No a my jsme si říkali, že bychom vás před tím letem toho balónu trošku jako navnadili. Za náma uvidíte, tak tam je ještě Karlštejn vidět. A tak jsme si řekli, že ten třeba, kdo ještě jako čekal a neposlal to instastoryčko do naší soutěže. Let balónem. Takže vás trošku jako navnadíme. Doufám, že mi teda ten mobil telefon nespadne. A teďka prolítáme, myslím, že tady je někde hotel Karlštejn, že jo? Ano, hotel tam vzadu. Hotel Karlštejn je za náma, tamhle ano, to je hotel Romantický mlín. Romantický mlín. No a můžu teda vás jenom tak trošku vyspovídat, Honzo? Jasně. Budeme tam mít 6 párů, teda pardon, 3 páry, 6 kysáků. Tak co je čeká během toho hodinového letu? No, nabízí se tam nějaký páření, ale to doufám. Ale nějaký hezký let, probáváme vám nachystáme, doufám, že nám vyjde hezký počasí, prýma zábavu a vyhrožujete s tím, že... A taky trochu randálu z toho hořáku a maličko tepla. No a prýma zábavu. Super. No a padáky jsou jakoby v základní výbavě nebo nejsou? Máme. Jo, dobře, dobře. Tady zdravíme ještě taky kysáky, ahoj, čau. No a já teďka se pokusím tu selfie tyčku natáhnout, abyste viděli, jak to vypadá celé z dálky. Snad mi teda opravdu nespadne ten mobilní telefon. Takže těšíme se na vás v pátek velké finále v dopoledním KISu. Pravidla najdete na našich stránkách kis.cz/letbalonem, tam to všechno je. Já ještě zkontroluji, jestli vysíláme. No a jak se vlastně říká teďka tomu, kdo ovládá ty hořáky? To je pilot. Mm-hmm. Já jsem teda pilotka, si jo. Volím, genderově to vyvážím. Ano, Jan Smrčka, tady pěkně na tričku, balony.cz. Pecka, tak teď mi držte palce. Já zkusím tento záznam takhle na tuto selfie tyčku takhle. Zkusím vám to zabrat z dálky, jo. Snad mi ten mobil... Také nebudu takhle kolaborovat. No, já musím totiž tady, víte, ono je to takový jako trošku těžší. Já to chápu, já bych držel tohleto. Jo. Zkuste takhle, no. Tak vydržte, a já nejsem totiž tady. Já držím odborně. To selfie teď mám. Jak Apollo. Tak, už to budeš na jistotu. Ale tady to známe, tady víme, kde ho najdeme. Vy normálně, vy jste hrdina. Přátelé, toto jsou poslední chvíle iPhoneu. Doufám, že v případě pádu nám to Radio Kiss zaplatí, anebo tady... Jsme vlastně pojištění, Honzo? Asi ano, jsme pojištění, no výborně. Tak, dobře, ano, pozor. To je podle mě asi první selfie tyč tady ve vašem balóně, ne? Nejdelší selfie tyč balóně. Ahoj! Prosím vás, kdyby nám to spadlo, tak mi to pošlete na Radio Kiss, děkuji. Já jsem v životě takhle mobilní telefon nedržel vůbec už ani ve vzduchu. Asi je to vidět, že? Tak já vám ještě zaberu takhle. Takhle tuhle druhou stranu, takhle nás ze zhora. Já zkusím ještě ten mobilní telefon trošičku víc sklopit, aby jsme... Já už bych to hodil. Tak ještě poslední chvilky a poslední chvilky už to bude. Tak,
Točíme, vysíláme live. Jo, 390 lidí, super, nádhera. Tak a naposled. Jasně, ano, tak teď dělám to zrovna. Jenomže teď se nám otočil obraz. Já bych ho dal jenom prostě otočit, tohle to nechat to vyset. No, víte co, já už teďka jak vysíláme rovně, ale... Jenom vyndat. Nevadí, já už to ukončím takhle naposledy. Naposledy vám to zaberu takhle z dálky. A abyste viděli, jaký to tady máme fakt jako hezký. Ahoj! Ahoj! A teďka jdeme nahoru, teď to cítím úplně, že jo? Mhm. Honzo, a kolik let už vlastně lítáte? Ano. Tak tady ti dobečku je nechat tam, ale na úpadí tohle snad tím, to musí jeden z nich. A můžu se ptát, jaké vlastně jsme tak jakoby výšce? Ty tady máš přístroj, že? Tady někde nebo tam? Mám. Teď jsme zhruba 150 metrů a chodíme. No, 150 metrů. Trošku vidíte můj pot na mých těch. Tak jo, my to ukončíme. Já moc krát díky, že jste dívali. Balony.cz, nejlepší létání, že jo. Honza, dcera. Zuzka. A na Kysu v pátek velké finále. 6 letenek, 3 páry, tady v tomhle trošku větším koši. Jak se říká tomu velkému koši? Velký koš? My mu říkáme Karlštejn tomu balonu. Až v něm poletíte, tak pochopíte, proč Karlštejn. A zapomněl jsem říct, že startujeme od Karlštejna, takže budete mít nádherný přelet nad Karlštejnem. Tak díky moc, Radio Kiss, balony.cz, čau. Ahoj. Tak.